Takže ahoj lidi, vítejte u mého videa na hru Bloons TD6. Dnes řekl jsem si, že dohraju celou mapu Loop, myslím, že se jmenuje. Je na Chimps, protože mi tam chybělo jenom tady to. A chtěl jsem to udělat takhle, jo. Chtěl jsem to natočit a dát vám to sem. Snad to někoho bude zajímat. A jo, prosím vás, hraju Bloons TD6, už hraju nějakou dobu. A tady při té mapě jsem dělal taktiku, že jsem teda dal tech shooter na první loop, do vody jsem dal toho velkého hrdinu, srně vypadá jméno, Peta. Prosím vás, jestli někdo z vás hraje Peta, můžete mi když tak poradit o tom, jak ho používat. Protože já jsem ho ještě nějak, teď poprvé, co jsem ho nějak použil, ale rád by se v tom zlepšil. Takže jestli byste byli tak hodní a třeba někdo, kdo hrajete, jestli byste mi poradil. Jo. Takže to už jsem musel dát vesničku, protože jsme potřebovali radar scanner. A jo, let balóny ještě v pohodě. Vidíte, nebo ještě radar scanner jsme pořídili teď, abychom se nemuseli spoléhat na Dart Monkey. Takže teda jo. A prosím vás, já se omlouvám, jestli to nějaký divný hlas, jo. Je tak poprvé, co něco takového dělám, tak se budete mít trošku, jako, že to se budete chápat. Že to budete chápat a budete také mě ohleduplný k tomu. Takže teda vidíte, šli jsme kolama úplně jednoduše. Vidíte kolo 39, úplně v pohodě a Moab jsme fitli celkem v pohodě, celkem rychle, jako sice se dostal celkem daleko, jako Brunoho až Pet, ale dali jsme jeho schopnost a pak se o tom crossbow master, prostě crossbow Dart Monkey by se o to postaral. Poté jsme pořídili Monkey Ace, dali jsme mu Neva bez targeting a šli jsme Druid Dart, jsem mu dával první řadu, protože ta si myslím, že je úplně nejlepší na Chimps. Jo, už mám pár map dohraných, asi dohromady 4 mapy na Chimps mám dohraný, ale teda, takže teda, a potom, co jsme dali, už jsme se pořádně nemuseli strachovat o tom, že by se balónky dostávaly daleko, protože Monkey Ace se o ně postarala. Takže teda jsme to měli takhle a prosím vás, jo. No, mám asi 5 map dohraných na Chimps, takže jako řekl bych, že něco mám. I na Bloons TD6 už mám něco dohraného. A jestli se ptáte, proč mám proč mám Monkey Ace. Monkey Ace jsem si tam dal kvůli tomu, protože chci dostat Paragon, jo. Chybí mi ještě nějakých 200 000 XPček, tak mohu se dostat. Jo. Tady BFBčko, celkem už, no, jako to celkem hodně vydrželo. Jako čekal jsem, že to bude trvat menší dobu, ale prostě z MIB to pořádně neblblo, Pet to vyřešil a první se nám druhý dostal do akce. Po BFBčku následovala 2 další kola, byla úplně jednoduchá a potom přišlo za mě kolo, které je nejtěžší z celé hry, což je kolo 63. Kolo 63 je velmi zajímavé a myslím si, že to je asi jedno z nejtěžších kol, co je vůbec, protože tam člověk musí mít velmi dobrou obranu, aby ochránil ty keramiky. Což se mi podařilo, měl jsem dobrou, ani ten druid se k tomu taky ani nedostal, takže to bylo celkem dobrý. Dále, co jsme měli, a pak už to bylo celkem jednoduchý, šetřili jsem peníze, abych mohl dostat Spectre, na který mi chybilo vlastně nějakých ještě 5000 momentální chvíli, tak 2 BFBčka jsme zvládli ještě, možná ještě jako
Jo, dostali se to daleko, i druhýce k tomu dostal a spíš ty dvě víčka, no, skončily blbě, jako když se na to takhle koukám, skončilo to blbě. No prosím vás, a budu rád ještě, když mi dáte like na toto video, protože víte co, dalo mi to celkem hodně práce na to, jakože když si řeknete, že to je jenom gameplay. Já jsem na tady tím videem dneska strávil dohromady něco okolo 4 hodin. Jako, trvalo to celkem dlouho, protože mi to nešlo nahrávat a tedy. Ale to nevadí, teď jsme tady, zvládáme to. Celkem Ačkon, kolo 72 bylo celkem v pohodě jako Spectre. Ve chvíli, co jsme dostali Spectre, jsme se o ty kola v podstatě vůbec nemuseli zajímat. Jako, já jsem vám říkal, museli, jo, já jsem se o ty kola nemusel zajímat. A prostě, jako nezajímal jsem se o ně a nějak to extra nevadilo, jako já jsem si šetřil penízky, abych mohl dostat Inferno Ring, že aby ten Spectre měl nějakou pomoc. A víte, Petfasty měl 12, 5000 damage dal, což je taková, jako, dobrý. Co dál ještě, no. Máme 20 000 monkey money. Potom máme to 23 000 a celkem v pohodě to jde, jako necítím to nějak blbě, jako je to za mě dobrý, ale za chvilku přichází ZOMG. ZOMG jsem si chvilku říkal, že jako bál jsem se toho trošku, jako to je pravda, vypadalo to strašně divně, ale jak vidíte, ZOMGčko přišlo. No a celkem jednoduše to jako dalo, to jsem se divil, až že ten Spectre je prostě strašně silný, jako já ho doporučuju strašně moc, jako když ani nešetříte, nic se přes něj pořádně nedostane a vidíte si nedostane pořádně k té první rupě, jako, takže to bylo dobrý. Teď už se dostáváme pomalu do late gameu, no, jak můžete vidět. Takže jsme to celkem nahrávali, jako dali jsme nějakých, občas jsme dali dobrý skóre, jako třeba jako vidíte, takže už se nám tady dařilo, jo, balonky jsme, jo, Moaby už se nedostávaly tak daleko a dostávali se už, no teďka u finální chvíli, jak už jsou Fortified, už se tak dostávali daleko, no, ale to mi nevadí, jo. Prosím vás, jo, a to, že teďko natáčím videa z Bloons TD6, neznamená, že budu nějakou už dobu. Vždycky baví nějaká hra, baví mě třeba 2 týdny a potom mě přestane bavit. Takže třeba za 2 týdny už ani nebudu vydávat videa z Bloons TD6, to bude zase něco jiného, jo. A mám pár věcí, ale ještě nápad, ale to mě nebaví nějaký hry, ale mám nápady, jo. A tady jsme získali Inferno Ring. Inferno Ring strašně moc pomohl. Když tak jo, Inferno Ring vždycky dávám na strong, jako nechci ho dávat nějak moc, radši si ho dám na strong, protože za mě je lepší ho dávat na strong, abyste to měli. VZOMGčka se v podstatě nikam nedostali, to byla ještě větší demolice než předtím jednoho. A jo, dopadávalo to celkem dobře, jako musíte sami uznat, že prostě si to dostávalo. Ale víte co, bohužel se nám stalo, že na kole 89 se mi vyplo nahrávání. Ale nebojte se, jo, dal jsem 100 nakonec, BADčko se nedostalo ani jako, že ani balonky se dostaly maximálně, tak Petfasty si dal tak 1 ránu, jako jo. Získali jsme i Crossbowmastera, jsme získali a ten tomu taky hodně pomohl, že už měl range i tam dolů, takže